Nazdar lidi, já vás vítám u dalšího gameplaye ze hry Black and White 2. Takže dáme si pokračovat. V předchozím díle to byl spíš takový začátek, ukázka jenom vlastně co a jak, kde se co děje. Zachraňovali jsme lidi a prakticky jsme se naučili hrát hru. Takže teď jsme na našem, dá se říct, prvním ostrově, který je vlastně, už budeme ovládat zcela, my budeme stavět, rozšiřovat město, všechno možný. Tak jo. Your villagers are going to need food very soon, leader. Move your hand over this field, then click and hold the action button to pick up the grain. When you've got 200 food in your hand, drop all through it into the storehouse. Tak, my jsme schromáždili jídlo. We now have enough food. We need to get our people working if we want to rebuild, boss. Villagers can be turned into disciples who will work at the job you assign them. Pick up a villager, then put them down on a field. To víš, jo. Ještě jednoho. Tam dáme ženu. Nemáme ženu. Zde. Now place the villager down over the field. Those farmers can handle that small field with no problem, boss. We need wood if our village is at the build and our town expands. Grab and pull a tree out of the ground and drop it into the storehouse. To víš, jo. Ještě jeden. A je to. We could really do with some disciple foresters to collect wood for us. Pick up a villager and drop them next to a tree to make them a disciple forester. Make a total of 3 foresters. Make 2 disciple foresters. Víš, to není člověk. Jo. Lepa. Lesný. We got some nifty forest thing going on, boss. Já vím, šéfe. Další svitek. The statues on your town center represent your town's desires. This shows what your people would like to build next. Keeping your people happy is important, and they will let you know if they desire a building type. See how the statue is carrying grain? That represents the people's desires for food. If they need ore or wood, they will let you know. Keep an eye on the statue, as it will change. This plinth's height represents how good or evil you are. From its top, a flame or a fountain will spring as you perform evil or good acts. The whole city will shift to show you if you are good or evil. This statue lets you know your people's desires. Watch the height of the statue. The higher it is, the more they need their desire. This scroll shows the impressiveness of your city, its population and happiness. There is plenty of other useful information about your growing metropolis. Refer to it often. Hold your hand over the statues and leave it there to get more detail. No, takže teďka jsme si vlastně, teďka nám řekli vlastně, co znamená tady na tom, tomu říct, podstavci, nebo náměstíčku, prostě středu města, co je co. Takže co chtějí lidi, chtějí domy. Tak, tady zjistíme, jaký jsme vlastně bůh, takže jsme 0,1% zlý bůh. A to se časem napraví. A tady už jsou informace. Tady vlastně můžeme vidět, jak tam je, kde to je? Ne, tak to tady není. Tak to nevadí, nic. Tak jo, klikni na zlatý svitek. Your people desire houses. Move your hand over the rotating building, then click and hold the action button to drag it off. We'll need the right buildings and food if we're gonna support a powerful army.
Click the action button again to place it down. That's right. We can speed it up by picking up a tree and dropping it on the building. You can also drag a building blueprint off an existing house. Move your hand over the existing house. Hold down the action button and drag to get the blueprint. If you want to cancel an action and empty your hand, simply shake it briskly left and right. See the pile of wood there? Your villagers will use that to build the house with. No. Ještě 7 základů na domy musíme umístit. Ty lidi si to postaví sami a... Nebo pak můžeme jim pomoct, taky můžeme dělat všechno prakticky. Tak jo, máme to. Postav 12 vil, teď nám něco k tomu řeknou. Snad. We can also create some disciple builders to help with our city building. Just drop a villager by a house that's under construction to create one. Make 3 disciple builders. Tak jo, takže teďka máme učinit nějakýho hajzla, tady toho. Now drop the person by a building site. Dát mu práci stavitel. Jako ženu. Kandestin dřevem. Tak. Excellent. We've got a nice little troop of builders. No tak šup, kluci stavíme. No, tady ten první ostrov, to je spíš taky takový, že s nám, že tam hodně učí nás, takže bude takový o ničem, no. Vlastně teoreticky, nebo spíš prakticky, záživnější je mnohem, už ten je víc ten druhý ostrov, který vlastně, už tam budeme bojovat a všechno možný. No, teďka postavil je první dům, ten vypadá glanc, no. Tak šup, kluci, stavíme. Tady máme zvířátko. Tak čo je? No, ať se staví, jdem zatím klikat tady na ty. Viděli jste, že pole mezi cestami? Pokud stavíš cesty, prostor, který ohraničují, můžeš vyplnit polem. Cesty budou pak tvořit hranici pole. Jo, no, nic moc. Ještě někde tady nějaká poblíž. Asi jsem slepý. Jo, tady. Viděl jsi, že otáčení doby, domy, budovu můžeš před umístěním otočit stisnutím akčního tlačítka a následným pohybem myši, no, nejsem blbej. You can also help to build buildings yourself. Konečně. This is God building. Yes, you do it by picking up resources the building needs. Then hold your hand over the building and press and hold the action button. This is very useful, but you do lose some of the resource in the process. To víš, jo, jdem na to. No a dnes můžeme stavit domy my. Nejenom domy, ale veškeré stavby. Ten první ostrov je strašně nudný. Ale
naštěstí je krátké, že tady nebudeme dlouho, takže si myslím ještě tak jeden díl a půjdeme na druhý ostrov. Tak, gotovo. You've built enough houses for now. We must get the people to multiply. Oh dear, it's embarrassing talking about this. No, it ain't. He's talking about breeding. Breeding, boss. You hear me, goody? We need 3 breeder disciples to satisfy the village's needs. Drop a man or woman from your hand next to one of the opposite sex. Disciple breeders will continue forever. To víš, jo. Jeden milovník. Nový milovník. Tady dáme třetího. Vyplácí se dávat na milovník jenom muže, protože muž vám oplodní během chvilky třeba 4 ženy za to, že na oplodní se jednou a za tu dobu se těhotná, tak prostě nemůže být už oplodina, no, ale že tady máme těhotnou nánu. O, drahý. Tak to by bylo. What we need to do is increase our population. Now we've got some breeders, it should be easy to get 75 villages. No, blablabla. To po mě chtěl, navýší populaci o 41 hajzlíků. Jasný, co tady chcete, touha po rudě, no, tak jim tady dáme rudu. Nevím, k čemu ji potřebujete, šašci. Click the gold scroll when you are ready to learn about the toolbar. No, jdem na to. Right, let's open the toolbar. See, there is a flag at the bottom left of the screen. All you need to do to open it is click the action button on it once. Jo. To napadlo nástrojů. Hey, what's that? That is the toolbar. Good. Now click again to close it. Open it up again. No, it's a... The toolbar holds a series of menus. These tabs are used to navigate the different menus. The tab currently selected is the construction tab. So the menu shown is the construction menu. Each menu is divided into sub-menus. We're going to show you how to access some advanced features. Press F4 to bring up the tribute menu. No, just need it, Tom. This is the coolest part of the menu. The tribute is like a form of currency. You can spend it on whatever you like, including new buildings. You can improve your godly powers and add constructions or features to your town. You earn tribute by finishing challenges and doing other impressive things. We have plenty of tribute at the moment, enough to buy a temple. No, takže tady máme peníze, neboli jak oni tomu říkají tribut. A tady si můžeme kupovat všechno, co ještě nemáme koupený, a když si to koupíme, tak to můžeme vlastně prostě, takže koupíme chrám, kde mě budou uctívat. Máme ho tady. You can now build a temple. This is a good thing with a capital G. Your town's impressiveness will increase. Select the temple from the construction menu, then place it down in your town. No, mluvil něco o uchvatnosti, každá stavba má vlastně svoji uchvatnost. Tam to díknu třeba sem. Some buildings require ore to be built. There are 2 sources of ore. The first is the ore mine. An ore deposit in the ground that can be mined by your villagers. There are also ore rocks. The villagers can mine these, but at the same time, you can add them to your storehouse yourself. No, k té uchvatnosti zpátky, jak jsem říkal, každá budova má svoji uchvatnost a čím větší uchvatnost, takže čím více budov postavíte, tím máte větší uchvatnost a čím větší uchvatnost máte, tak tím více ostatních lidí z jiných vesnic, co jsou někde tady. Look at that town.
It's not dissimilar from ours. No, to jsou prostě nepřátelská města, nebo spíš neutrální. To jsou neutrální města. Nepřátelské město je tady. I don't like the look of those fellows. No, tohle jsou jejich vojáci. Nic moc. No. Boss, let's speed things up by using guard building. Pick up some wood or ore. Hold your hand over the temple. And hold the action button to help construct the building. Ježiš, šéfe. Ježiš, ještě jo. To bude stačit. Well done. A je to. Takže jo, zase chcete domy, jo, šestci. Tak vám máme domy, no. Tady dáme cestu okolo toho. Kurde. Tak jinak. Já se s tím vždycky trošku vyhrávám, aby to k něčemu vypadalo. Už je na vás, jak si tu cestu postavíte. Ježišmarja. People will come from far and wide to live in it. Civic buildings are a good way to increase impressiveness. Nobody gets hurt and we get more followers, making us more powerful. No, to je to, o čem jsem mluvil. People are migrating. They want to live in our town. They're bringing all their worldly goods. Hooray! People of all tribes will be drawn from far and wide to live in a good city. We'll beat our foes the clever way. No, oni vlastně emigrují k nám, že jo, a prostě emigrují k nám. Díky té uchvatnosti větší. Tady dáme cestu. No, co tady je? Ty uhni. Tak. Se nechám takhle teďka ještě. Chce. Tak. Teď si tady nechám, protože mu pak po mně bude chtít, abych si postavil cestu. Takže to nestaví jde v prdeli. To uvidíte za chvilku. Chvilku vydržte, já si jenom odskočím, nechám to běžet. Zatím se nic neděje. These people have come to join our town. Pick up their migration flag and drop it anywhere within our influence ring. Tak jo, jsme zpátky. Co se stalo za tu chvilku? Koukám, že nám tady emigrují lidi, tak je přijmeme tím, že vezmeme vlajku a hodíme ji někam do naší sféry. Takže do vnitřku tohle zeleného. Oh, thank you. Thank you, great one, for welcoming us into your magnificent town. A dostali jsme tribut za to a teď máme kliknout na zlatý svitek. Zde. Armories are where you can turn your people into warriors. Warriors who can take other towns and lands by force. Buying the armory is the first step towards having an army.
Open the toolbar and click the tribute tab. No, takže teď nám řekl, že si máme koupit zbrojnicu. Ha! Temple! Why build that when you can build an armory? Select the armory from the construction menu, then place it down in your town. Takže vezmeme ji a postavíme ji někde v prdeli. Tady třeba. Tak. No, můžeme brát vlastně i rukou dřevo kousek za naší sféru, ale fakt jenom kousek, když pojedu třeba. Když pojedu sem, tak tady už ten strom nevezmu. The green ring you see is the extent of your influence. No, tohle se však vám takhle řekne, ale když to uděláte rychle, že jste rukou ve vaší sféře, tak se vám dobije energie. A rychle tam jedete a možná ho chytnete. The green ring you see is the extent of your influence. No, ale to je asi tak všechno, jako nějak, že byste nějak dál, to asi ne. Tak jo, teďka rudu. Až to poslím, tak můžete vidět, že se nám prostě nestrší. Takovýhle kus. Warriors form platoons. They're recruited via the flags on the top of the armory. Pick up one of the flags on the armory, then place it in the highlighted area. Tak jo, ostavíme si nějakou armádu. Co to bylo? Když já to měl ještě v ruce. Čekat. Umrli. Takže to zničím, když držíte v ruce kámen a hodíte to do budovy, jak ji můžete zničit. Nebo poškodit, spíš ne zničit. Tak jo. Když vás držíte, vlastně to kliknete a stále držíte. Když to roztáhnete, tak se vám vlastně zvětší. Teďka máme maximální počet 25, že jo. Ale já jich udělám jenom 10. Dropping the flag will make a standard size platoon. To recruit a large platoon, hold down the action button, then drag away from the flag. No, on vám to teďka zopakoval vlastně. To, co jsem vám řekl. Můžete vidět, už jsem běžil. A jednou stranou vběhnou, jako normální občané, a druhou stranou vběhnou už ustrojení jako vojáci. No zdar. This is Sparta! Jo, kluci moji. Tak jo, fajn. Co teď? Počkáme, až se nám dostaví čerta. Tak. Oh, armies are the best thing ever! But you're gonna need to keep them under control. So you need to know all about these here flags. Every platoon has a flag. You can see it held up high above the army and also in the bottom right-hand corner of the screen. Each platoon type has a different color and symbol on their flag to make them easy to identify. This one is a swordsman platoon. The flags also tell you what rank the platoon is. Those pips along the top indicate the rank, from raw recruits to seasoned veterans. If you click on the flags in the bottom right with the action button, you pick up the flag and gain control of the platoon. Click on the flag with the move button and you'll go directly to the platoon. And there you have it, the basics of army flags. Pick up the platoon flag, boss. That's perfect. Click on the highlighted area to tell him to go there. Už se svém chatu sem. Už běží jo, kluci. No, to by bylo. Okay, boss, let's get aggressive. With the platoon flag in the hand, click on the enemy town center. This will order your troops to take over the town.
zajímavé. Off we go! No a teďka nám pověžej a obsadí tady to neutrální město a bude naše. Taky tam okolo něho bude zelený prstenec jako tady u toho. Budeme mít dvě města. Ale podle mě je to zbytečný, no jak tedy jak na jakém ostrově, no někde se to hodí, někde ne. Tak musíte živit obě dvě města. Fůjška radí. No, teď nám bude obsazovat město. Yeah, this is it. Attack! Oh dear, oh, you know it doesn't have to be war leader. You can take towns by impressing them too. No. Tři kašpáři. Those people look a little desperate. Jak můžete vzít cokoliv kámen, prostě cokoliv sám zalíbí, tak s tím můžete něco udělat, můžete rozpůlit. Tím, že na ní klepnete. Ale počkej. Tak co je, tak ho chyť. Já tady nechci. To taky nejsi škaredý. Kutululu. Tady můžete vidět postup. Až to bude úplně zelený na konci, jak ho obsadí to město. Čím více vojáků, tím rychleji se to obsazuje, ale je to zbytečný. No, postavíme těm chudákům domy. A tam jde chrápat časci. Ještě jedno pole. Tak je úplně stejný jak účety, když rukou jakoby myší pohybujete, tak se vám zvětšuje a zmenšuje velikost pole a my si dáme takovýhle třeba. Přesadíme. Tak. Jinak jsou tady nebo ne? To víš, že no, tady se nám uctívají vlastně Boha, jakože vás. Tak co vy tady, šašci? Jo, blbečci. No, vypadáš jak šašek. Kašpare. Skladiště chcou, jo? Tak kam ho dignem? Sem? Padla. Stojíme jim skladišťo. Němu cestu. Sam jak u tamto. Jakou cestu okolo toho. Ty nám nešlapou po trávě. Špáři. To je furt. Já nesnáším na těch cest. Ty vole, chceš si nasrat? Tak. Seru na to, nějak přibližně to udělám. Ty tady vole, ty mis. Ty taky. Ty taky. Ty taky. Volnou cestu si necháme tady a tady to uděláme už celou, tady chodí víc lidí.
Tak, to by bylo. Postavíme cestu do tyhle prdele. To by bylo, co chcete, ještě domy, jo, asi tady něco si postavte. Co vy tady, už to máte? Bože, to trvá. No, prohlídneme se tím, co si můžeme koupit, takže jdeme na začátek úplně. Jo, tak už máme. Takže tady mám nějaký mrvítka, balonek, nějakou, nevím, co to je. Co je pro zvířátko, lampy, hrot trestu. Louka, studna, no sebrání, to si koupím, 15 000, to znamená, ne. To znamená, že teď když vezmu strom a držím tlačítko, tak máme pod tím takovýhle a já jich můžu sebrat teďka, kolik chci, pak už to jde pomalejc, ale tak jenom z 3 stromy seberete a můžu dát všechno do skladiště. To je jednodušší, to samý můžu udělat u člověka. To lepší takový, no. Ještě něco si můžu koupit. Jak samozřejmě nejdražší, si tady kliknu, kde to je. Ne. Jo, tak ono to tady ještě není. Budu se úplně nakonec. No, ještě to bude až na druhém ostrově, nevadí. Už nám to jeli tady hromy blesky a už to bude hotové. A je to. No jak vidíte, tak tady máme prostě nesluchlo toho, takže už to je naše město. Way to go! More followers for our glorious war machine. Yeah, now you own this town. You can do anything in the Green Influence Ring, just like in your town, boss. Attack is the best form of defense. Get your armies out there. A newly created platoon starts at experience level 1. Unless they fight, they gain experience. When the platoon's experience reaches a certain threshold, they go up to the next experience level, and with it, their skills such as fighting and speed improve. Lastly, if you want to disband the platoon, drop the platoon's flag onto an armory and let those weaklings off the hook. No, tak teďka půjdeme tu četu asi rozpustit, to už je k ničemu víceméně. You see, you can win by taking over towns using force, or by impressing the people in those other towns. Yeah, war solves everything. Well, actually, leader, you can win by a mixture of impressing and war, you know. Alas, the time of innocence draws to a close. You must take a step down the road of good or evil. And by the way, war is evil, and I'm evil. You get one. Unisti obrazovky, kriple. To choose, boss. No, teďka vám tady ukážu ještě, co to je boj, nebo jak se bojuje tady. To vypadá. Mě chcípnou. No, ty utíkají tady ty šašci. Aha, očkáme si tady, oni se vrátí, to pak uvidím. Jo, no, tak tady už máme 100 000 dalších svítků. To pak všechno uděláme, jenomže my už musíme končit, protože už jsme přesáhli limit, takže tady ukážu vám, co to je ten boj, jak to vypadá. Jo, na ně, útok. Vidíte ty lepky, jak znamená, že už někdo umřel. Očekávám, že mě zabijou asi. Se dalo čekat. Click on the gold scroll. No, tak nám umřela četa. To nevadí vůbec, aspoň nemusím rozpouštět. No nevadí, takže pokračování dalším dílem. Tu už snad dokončíme ten ostrov, takže ne. A pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud ne, dislike, po případě vysvětlení do komentu. Určitě pište, co bych měl zlepšit, co se vám líbí, v čem mám pokračovat a tak dále a budu jedině rád. Tak jo, čau.